No tak já mám rád jeho show a baví mě ten styl humoru, takže se na to těším a je to takový šálek mýho kafe, takže já jako se moc těším. Já myslím, že to určitě vybere něco, co bude takového jako citlivějšího, takže myslím si, že on má pro tohle vlohy se navést do něčeho, co jakoby potom vlastně ty hosky, o čem vlastně nechtějí moc mluvit, takže já jsem připravený na cokoliv. No, já, když bych měl jednu otázku, tak by to bylo asi v rámci žen, protože velký odborník na ženy, tak má to tak dobře zařízený, tak bych se ho chtěl na to zeptat. No, to by byla asi ta otázka na něj. Já se těším na natáčení určitě. Já mám rád takhle vlastně takovýhle show a když vlastně je vtipnej moderátora a dobře se s ním povídá, tak já nevnímám to okolí, takže mě vlastně nemám trému a je to taková pohoda, vlastně zábava pro mě.